Mamko, můžete mi prozradit, co to pořád stříháte? To bude překvapení. Já mám pro vás také překvapení. To jsem teda překvapená, že máte pro mě překvapení. Ano, všimla jste si, že Filipek přestane plakat, když mě vidí? No to protože si myslí, že jste drak. Na tom jsem založil svůj zlepšováček. Podívejte, to jsem jako já, tamhle je stojá. Já to jsem takhle postavil, že ho kouknu na něj. No a už přestal plakat. Že se nestydíte strašit malý děti. A teď, že jsem na řadě, tak já jsem mu koupil taky dáreček. Takový malej dáreček. Podívejte. Že jste si rovnou nekoupil horskou dráhu. Kde mám nějaký drobný? Pecka.